doufám, že nás slyšíte. Já vítám pana Petra Filipyho z odboru sekce digitalizace, teda ze sekce fondů EU, odboru digitalizace a rozvoje internetu na ministerstvu průmyslu a obchodu. A Petr nám tady řekne, jaké se pro nás chystají dotační výzvy z budoucích kohezních fondů, jaké aktuální výzvy jsou připravené ještě ze starého kohezního programu z OPPIKu, případně zhodnotí ty probíhající výzvy do vysokorychlostních přípojek. A řekne nám něco o tom backhaulu, o kterém jsme se tady bavili. Takže máš slovo, Petře, a děkuji, že jsi přišel. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Pokusím se teda shrnout to, co se nám v rámci dotací podařilo. Podařilo se nám vyhlásit dvě úspěšné výzvy. Úspěšné to znamená, že se nám tam podařilo získat žadatele, získat projekty. Na tom dalším slajdu vám ukážu i nějaká čísla. Nicméně pro ten obecný kontext hovořili o tom i kolegové, i pan předseda, nebo pan místopředseda z ČTU, Marek Ebert. Je to vlastně definice těch sítí. V tomto kohezním období mluvíme o sítích NGA, což jsou sítě, které dokáží přenášet tu 30 megabitovou rychlost a více. Proto další kohezní období se bavíme o VHCN, Very High Capacity Network. Myslím si, že pak si se s Jakubem o tom můžeme nějak detailněji pobavit. Teď bychom projeli stručně tu prezentaci. Já se pokusím si překliknout na další slide, ale... Nejde mi to, jestli tě můžu poprosit, klikni na další slide. Tady chci vlastně ukázat nejaktuálnější data od Českého telekomunikačního úřadu, tak jak ho každoročně, tak jak předáváte ta data vy, podnikatelé v elektronických komunikacích. Je vidět, že Česká republika je z 80% pokrytá. Máme ji rozdělenou na ty základní sídelní jednotky, což jsou ty nejmenší urbanistické celky, které můžeme v České republice mít. Je to teda ta nejmenší granularita. Černá základní sídelní jednotka je taková, kde je více jak 40% pokrytí. A to jsou ty místa, do kterých my můžeme ty dotace takzvaně posílat. To jsou oblasti, kde vy můžete investovat. Můžete tam stavět sítě takové, které budou schopny přenášet 30 megabitovou rychlost a my vám proplatíme zjednodušeně řečeno 70% všech vašich způsobilých výdajů. Jakube, jestli můžu poprosit další slide. Tady je vidět vlastně, jaké ty dvě výzvy jsme vyhlásili. Kumulativně za obě dvě výzvy, které už běží a investoři mohou realizovat ty své projekty, tak bude podpořeno více jak 80 projektů, proinvestujete se víc než 2 miliardy korun a připojí se zhruba 35 až 40 tisíc adresních míst. Z našeho pohledu je to úspěch, z pohledu toho, jak se ten program nastavoval na začátku, to takový úspěch není, protože těch prostředků bylo daleko více, měli jsme 14 miliard, nicméně ztratila se spousta času, všichni to dobře znáte. Mě činí radost to, že se povedlo alespoň něco. A už teď víme, že v tom budeme pokračovat dál, protože ty prostředky do dalších let až do roku 2030 tady opět jsou. Nicméně nechceme opakovat chybu minulou, to znamená, snažíme se opravdu si alokovat takovou výši těch prostředků, abychom byli schopni v rámci i debaty se sektorem to smysluplně proinvestovat. Výzva, která ještě teď také běží, která je trošku okrajová, tak jsou digitálně technické mapy, ty by měly pomoct, až vzniknou globálně, tak by měly pomoct vám investorům rychleji plánovat a efektivněji stavět. Jestli můžeš, Kubo, na další slide, tak bychom si ještě řekli ve stručnosti, co nás čeká právě v té budoucnosti. Jak jsem zmiňoval, nový náš operační program bude mít zkrátku OPTAK, je to operační program technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. Pro internet tam máme 4,9 miliardy, s tím, že budeme opět pokračovat v tom připojování bílých míst a budeme podporovat také backhaul, jak tomu opatření pracovně říkáme, k tomu se dostanu ještě také později. Stejně tak máme z nově vznikšího fondu Recovery and Resilience Facility, což je fond pro obnovu teď po krizi, tak Evropská komise vyčlenila nemalé prostředky a chce po členských státech, aby rychle učinili nějaké závazky a my jsme si vlastně v tomto řekli o ty 4 miliardy, které na tomto slajdu můžete vidět. Z nich také budeme připojovat bílá místa a stejně tak budeme realizovat to opatření backhaul.
Co je na tomto fondu hezké, tak je to, že v něm není tolik byrokratických překážek a bude možné realizovat projekty i v Praze, což z těch klasických kohezních fondů nelze. To znamená, ty aktivity jsou dost podobné, my tam budeme mít akorát časové rozlišení, začneme ještě letos výzvami na pokrývání bílých míst, včetně Prahy, z toho Recovery Resilience Facility fondu a následovat budeme v dalších letech v rámci OP TACu. Tak a tady je potřeba říct, jaký je to negativum RRF fondu, kromě toho, že jde o dotace, seš tady, vítej mezi námi, tak ona musí být hotová, vyfakturovaná celá agenda spojená s RRF fondy do dubna 2023. Tak to přesně není. Je to tak, že do toho dubna 2023 my musíme vydat rozhodnutí těm projektům, to znamená, že zasmluvníme ty projekty, ale ty projekty se musí zrealizovat do roku 2026. To znamená, Česká republika musí provést závazek vůči Evropské komisi 70% všech těch prostředků do konce roku 2022 a zbytek musí být do, myslím si, že konce roku 2023, ale jde opravdu pouze o ten smluvní závazek. To znamená, ten projekt nemusí být ukončen, ale může se ukončit až do roku 2026. Jo, což jako to konec roku 2023, to by se nic nestihlo. Ono je to celé jasně turbulentní, protože ještě před vlastně Vánocema se myslelo, že z RRF fondů do infrastruktury půjde jenom na backhauly a bude velmi omezená ta celková suma dotace. Teď je to OP TACu ještě RRF. Nebude se to měnit, protože Národní plán obnovy ještě úplně nebyl schválen vládou. Je to jistota nebo je to nějaký odhad? Tady to, co vidíme na té prezentaci, tak je ta minimální jistota, kterou já vždycky budu držet, protože to jsou opatření, které minimálně to jedno, to znamená pokrývání bílých míst umíme, máme to zkoušené, realizují se tam projekty jak velké, tak malé, jak velkých operátorů, tak malých operátorů. Myslím si, že ty pravidla jsou nastaveny opravdu jako férově pro všechny. Backhaul notifikujeme u Evropské komise, tam už jsme opravdu také daleko a jsou snahy do toho RRF ještě mít například takové rozšiřování pokrytí 5G a další věci, ale tam opravdu narážíme zase na problematiku veřejné podpory, protože v případě třeba 5G tam je to kolize s podmínek, které vycházejí z aukce a je to hodně těžké a není to něco, k čemu bych se já za svůj odbor chtěl hlásit, protože upřímně řečeno s tím nemáme zkušenost a nechceme opakovat, jak jsem říkal, to, že se budeme zavazovat k něčemu, o čem už teď víme, že bychom nemuseli zvládnout. Tady připomenu, že O2 si v aukci vysoutěžilo blok, který byl s povinností dokrývat místa bez pokrytí mobilním signálem a tady se jedná opravdu o Prahu, nebo jako velmi výjimečně by se mělo jednat o nějaké místo, kde žijí lidé, protože to už je dávno pokryté na komerční bázi a nemělo by nám to vůbec vstupovat do tržních vztahů, ale 4 miliardy korun, přičemž RRF vůbec nejsou svázaný s tolika pravidly jako OP PIK a budoucí OP TAK. Ty mluvíš o 5G, já jsem slyšel o 5G koridorech, poslouchám různé buzzwordy. Včera jsem četl strategii MMR, která se jmenuje strategie SMART a tam je i jako nakládání s dřevním odpadem. Tak mám pocit, že teď už je SMART všechno, co skončí jako očekávaným výsledkem a nezhavaruje a má nějaký příslušný plán. A 4 miliardy korun a 5 miliard korun, to je dohromady 9 a to říkáš ještě, že je minimum. To už jsme skoro zpátky v příběhu s 14 miliardy. Může se to tak zdát, nicméně já jsem přesvědčený o tom, že ono těch 14 miliard jako takových nebylo úplně mimo, ale kdybychom byli teď s tou znalostí a měli těch 14 miliard, tak věřím tomu, že se nám podaří velkou část toho proinvestovat, že teď už víme, jak se to dá nastavit tak, aby to nikomu nevadilo a aby to fungovalo. Sám si u těch vyjednávání byl, víš, že to nebylo z začátku jednoduché, já jsem toho začátku jsem nebyl, ale přišel jsem už k něčemu, co bylo nějakým způsobem odpracované, takže bylo na čem stavět. A ztratil se čas. Já si myslím, že těch 14 miliard úplně přehnaných nebylo. No byly úplně přehnaná ta očekávání, že se za obrovské částky, za krátkou dobu zasíťuje půlka okresu bez ohledu na to, jaká je návratnost. A dneska máte lepší zkušenosti s projektama, které se vypisují ještě v té
druhé a třetí výzvě, teda kvazi třetí, protože je vlastně čtvrtá SLP PIKu. A tam je potřeba okomentovat, že se zúčastňují regionální operátoři a projekty vyhrávají. Je to tak. Hlásí se celé vlastně spektrum operátorů. Měl jsem jak velcí, tak malý. Je tam mix technologií. Ani se nestává to, čeho jsme se tolik báli, že by se ty projekty překrývaly. V jednotkách se to stává, to ano, ale opravdu je to napříč celou Českou republikou a proto i říkám, že kdybychom uměli ty pravidla nastavit, nebo dřív mý předchůdci to uměli nastavit na tom začátku, tak těch 14 miliard nebylo úplně mimo. Třeba by to nebylo celých 14 a bylo by to 8, ale myslím si, že by to byl jako úspěch, ale proto jsem i rád teď, že Evropská komise nad námi úplně nezlomila hůl a ty prostředky nám dává v podstatě znovu a myslím si, že se nám to podaří, protože, jak jsem zmínil, tu znalost máme a ještě potřeba zmínit, že Česká republika s tím začínala pouze v tomto programovém období, když to ostatní členské státy se s tím potácí již delší dobu. Například Slovensko to zkoušelo i v tom předchozím programovém období a do dneška se jim v podstatě nepodařilo skoro nic. Já bych se rád ještě vrátil k těm tématům socioekonomičtí partneři a RRF, ale nechme to nakonec po té tvé prezentaci. Prosím, pokračuj. Co jsem ještě chtěl zmínit, tak je důležité říct, že v dnešních dnech probíhá aktualizace k BERu, to je to nařízení o blokových výjimkách, které nám definuje místa, kam můžeme dotace dávat. Probíhá tam aktualizace v tom, že nově bude možno podpořit i v těch lokalitách, kde je jedna infrastruktura, ale není schopná dosahovat těch rychlostí 100 megabitů, takže ta možnost se nám rozšiřuje, bude daleko víc míst, kam ty dotace bude možné poskytnout. Nebudeme řešit připojování pouze domácností, budeme chtít, aby v rámci těch projektů operátor mohl připojit jak například školy, firmy, v podstatě cokoliv bude chtít. Nějaká diskuze tam samozřejmě bude o definování těch jednotlivých adresních míst, aby to nebyly třeba úplně garáže, ale bude to podléhat nějaké diskuzi. Co se týče socioekonomických aktérů, tak je to také takové nové slovíčko v poslední době. My hodně mluvíme o školách a o úřadech, protože je zde rekodifikace stavebního řízení. Proto my chceme připojovat stavební úřady, chceme připojovat školy, ale hledáme ten instrument, jak jim to udělat. V rámci plošních výzev budeme bonifikovat ty, kteří budou připojovat školy i úřady, ale to opatření pouze pro ty socioekonomické aktéry stále hledáme, bavíme se o tom s asociacemi, jsou tam nějaké možnosti, ale teď asi není úplně, si myslím, dobře o tom, ne o tom mluvit, ale něco slibovat, že to tak bude, když ještě nevíme, jestli to tak opravdu bude nebo ne. K té aktivitě Backhaul, tam jsme i na základě podnětu ze sektoru udělali mapování obcí pod 5000 obyvatel o dostupnosti optické konektivity. Zjistili jsme, že 900 obcí tuto konektivitu nemá. Domluvili jsme se s Českým telekomunikačním úřadem, že bude každoročně tyto informace sbírat a my na základě toho vyhodnotíme a určíme oblasti, kam bude možné poskytnout dotace na budování optické konektivity do těch obcí, to znamená budování těch optických kabelů do central officeu, abychom podpořili tu konektivitu ve vyšších vrstvách sítě. Jestli můžeš na další slide, co nejsem jistý. Aha, tak to je ve stručnosti asi všechno, co jsem jakoby chtěl říct a myslím si, že je právě teď prostor pro to, buď mít nějaké dotazy, nebo ty, jestli ze mě vytáhneš něco dalšího. Ano, prosím. Já se přesvědčím, jestli nejsou dotazy na chatu. Tady je nevýhoda, že nemůžu chat použít, když promítáme tu prezentaci. Ne. Ani na jednom chatu, který používáme, ani na chatu ve Webexu, ani na slajdu nevidím žádné dotazy. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Dotace jsou obecně teďka tak nejasné, že jsme neměli moc šanci připravit to téma. Takže bych neřekl, že je to nezájem o celou tu dotační agendu, ale
spíš se potřebují zorientovat ty malí a střední podnikatelé, kteří dělají v regionu internet. Socioekonomičtí partneři a investice do neveřejných sítí. Já mám tady u té částky RRF 4 miliardy korun. Potřebu se tě ptát, jak teda ty peníze budou investovány. My máme RRF fondy, které můžou být použity i pro účely nebo pro podnikatelský segment, ale můžou být teoreticky použity kýmkoliv, třeba i veřejnoprávními subjekty nebo kraji nebo obcemi. Jaká je šance, že tyhle peníze, které mají připojovat i školy a domovy důchodců a vůbec právní osoby, které konají dobro a dostali se ty peníze účelně na trh tak, aby třeba umožnili vybudovat backholy nebo páteřní nebo přípojní optické sítě a byly potom třeba i prodloužený pro připojování v domácnosti v těch obcích. To jsou totiž use case, které jsou hodně na paškálu. My se obáváme, že když někdo kraj, a u nás třeba ve Středočeském kraji píšu teďka celou strategii, kde máme, kde chceme vzít balík připojení škol a dát ho na trh, tak jako se to dělá v KIVSu, protože utratit ty peníze rychle na základě technologické neutrality s nějakýma požadavkama, které budou škálovány podle velikosti toho připojovaného subjektu, tak je potřeba zmapovat, kterým vlastně něco chybí, aby jsme jako nevybudovali síť, která bude stát peníze a nutit školy dávat peníze za připojení, když ten či onen operátor, protože má na střeši školy vysílací zařízení, připoje zadarmo. To se prostě běžně stává, že zadarmo není dost velká cena, takže se to přesoutěží. Jak se může sektor spolehnout, že to bude efektivně a nějak logické? Určitě ambicí našeho odboru, no, mýho odboru, který na ministerstvu vedu, není uspokojovat hlad krajů po tom, aby si budovali své metropolitní sítě, jestli narážíš tady na to. Za mě nebo za mého působení vždycky budu dbát na to, aby ty dotace, které poskytujeme, byly na základě veřejné podpory, to znamená na základě mapování, dostupnosti té konektivity. I na úroveň škol dokážeme identifikovat, jestli tam ta konektivita je nebo není. Chceme, aby to stavili operátoři. V případě, kdy se k tomu ty operátoři nestaví, je tam jedna z možností, že bychom dávali dotaci zřizovatelům těch škol, ale nedávali bychom jim dotaci na to, aby si tam sami budovali tu síť, ale aby v rámci třeba IRU nějakého pronájmu, nebo nemá to být právě pronájem, má to být neodvolatelné právo užití, aby si mohli třeba pronajmout nebo nakoupit tu konektivitu nebo motivovat toho operátora, aby to tam dostavil. Takže to jsou ta opatření, která chceme dělat. Nechceme vymýšlet nic státního budování státem, to nám ani jako fondařům nepřísluší, takže tady to vymýšlet ani nechceme. Takže jak jsem řekl, může žádat každý, kdo je podnikatelem v elektronických komunikacích, může žádat v těch místech, kde definujeme, že ta konektivita není, a tím pádem jsme z pohledu veřejné podpory i potenciálního narušení hospodářské soutěže bezpečí. Když se na celou tu věc podívám jako člověk, který operuje někde v nějakých venkovských regionech nebo vychází z nějakého ORPčka, chtěl by stavět backholové sítě do středisek nebo do míst, kde má central office v nějakých vzdálenějších obcích, ale zároveň vidí, že v mapování se tam identifikuje nebo byla ohlášena s síť nějakého třeba celonárodního operátora, ale ta síť je poptávaná, její nabídka je na extrémně vysokou cenu. Není vůbec žádná ekonomická replikovatelnost. Ten národní operátor nebo třeba CETI jako incumbent možná dokonce říká, my tam máme síť, která existuje, ale je ve formě nezafouknutého vlákna. Je tam jenom chránička, investice na zafouknutí toho vlákna
budou tak vysoké, že se vlastně nemůžou zaplatit. Jak se k tomu bude ministerstvo stavět? Protože účelem je dostat za ty peníze z kohezního fondu nebo z RDF blíž k obyvatelům, tak aby tam všichni mohli na základě i třeba velkou obchodního přístupu podnikat. A já si myslím, že všichni známe desítky, některé stovky obcí, které by si rád něco pronajali, ono to tam není možné, anebo to není vůbec replikovatelné z toho biznisového pohledu. Rozumím. Tady záleží, jak to ten operátor vykáže. Pokud je to zafouknuté a on to vykáže vlastně ten bod, že není disponibilní, tak si to tam může vybudovat za ty peníze. Pokud je to někdo, kdo hraje na nějaký jakoby lokální monopol a má přemrštěné ceny, tak v rámci veřejné konzultace, pokud ten zájemce, který by to místo třeba chtěl pokrýt a měl tady tu informaci, že se tam děje něco, co není úplně v pořádku, tak může v rámci veřejné konzultace tento podnět vznést. My se jim samozřejmě budeme zabývat, ale neumím teď odpovědět na to, co se jakoby může stát. Jo. Tam bychom museli ještě jít do debaty s ÚOHSem, abychom si to nějakým způsobem vydiskutovali, protože nemůžeme teď v podstatě škrtat na základě toho, že někdo řekne, hele, ono je to moc drahé, on mi to prostě nechce prodat, já tady si vybuduju svoji vlastní. Jo. To není asi něco úplně, co by bylo tak jednoduchý a musíme na tím ještě vést nějakou debatu. A jste připraven takovouhle debatu vést a případně udělat analýzu na základě toho mapování, analýzu relevantního trhu a říct, že můžou být smlý aktéři, kteří zneužívají to lokální. Jak říkám, jsem připraven tu debatu vést. Museli bychom do toho zapojit ČTU, protože ten pokud se nemýlím, dělá analýzu relevantního trhu. Jistě, to dělá regulátor. Takže museli bychom určitě se o tom bavit s regulátorem, museli bychom se o tom bavit s ÚOHSem. Upřímně řečeno je to něco, čím jsme se úplně nezabývali, ale nenechali bychom to jen tak, že bychom se snažili najít tu cestu, ale upřímně řečeno se obávám, že by to v těchto případech bylo velmi problematické, protože pokud by ten, kdo tam má tu infrastrukturu, nějakým způsobem se k tomu jako nepostavil, jako chlapek se říká, a mermomocí to chtěl blokovat, tak bohužel v tomhle případě taháme za kratší konec provazu a tam pokud se bude ohánět hospodářskou soutěží, tak víme, jak dopadla první výzva. To bych strašně nerad opakoval. Já neříkám tak nebo onak. Já tam, jestli budete zkoumat nebo nebudete zkoumat, protože já nemám žádnou síť, abych preferoval nějaké řešení. Od toho jsou členové naší asociace, jednak mají zájem na férových podmínkách pro velkou obchodní pronájem, který někdy funguje a někdy nefunguje, zároveň mají infrastrukturu a chtějí určitě vědět, jakým způsobem se bude MPO k jejich infrastruktuře chovat, protože mají spočítané nějaké své business case a návratnost a budou a mají právo očekávat, že jim do toho stát nebude vstupovat s nějakou nešetrnou politikou dotační. Snažíme se šetrně. Když se to tak nemusí zdát na první pohled, tak se snažíme šetrně. A co nás čeká dál obecně investice do infrastruktury v tom dalším kohezním období? Pojedeme v tom, co umíme, to znamená, budeme dopokrývat bílá místa. Pořád zůstává to, že ochranu investic mají sítě, které umí více jak 30 megabitů v těch úrovních. Teď, jak jsem zmiňoval, novelizuje se KBER. KBER to je bloková výjimka, která stanovuje, to je úplně nejzákladnější dokument, dokonce součástí přístupové dohody k Evropské unii. To je naše Bible. To je naše Bible, ve které je napsáno, že v bílých místech se dál bude ochrana investic stahovat pro přípojky, které mají 30 megabit plus. Ano, v případě, že je to v lokalitě, kde jsou dvě infrastruktury, v případě, že tam jedna infrastruktura, která není schopná poskytnout 100, tak nově v té novelizaci je navrženo, že by i v těchto místech bylo možné. To mapujeme jako šedé místo. Ano. Takže, a tam už bude ochrana na 100 nastavena. Ano. Takhle je to v tom návrhu toho KBERu. To je důležitá poznámka, pokud budete mapovat a budete mít pocit, že máte infrastruktury rychlejší než 100, i v těch šedých místech nespolehněte se na to, že 30 je ochrana, dejte tam tu skutečnou rychlost, protože jinak bude v šedých místech možný investovat z veřejných peněz
Což může zase fungovat tak, že vám to zabrání té investici, kterou chcete, anebo to nezabrání investici někoho jiného, které nechcete. Chápete, to jako prostý fakt, nerad bych byl tady obviněn z toho, že někomu nechcete. Samozřejmě, když se bude vykazovat tak, jak to je v realitě, tak je to v pořádku. Myslím si, že každý to tak i dělá. No a co další výzvy z RRF? Protože digitalizace není jenom internet, mluvili jsme o školách, o fyzické infrastruktuře uvnitř budov, mluvili jsme o IRU jako nástroj, který zkoumá Ministerstvo průmyslu a obchodu, funguje v soukromoprávních stazích jako mezinárodní účetní standard. IRU je Indefeasible Right of Use, když si to přeložíme do češtiny, tak je to zvláštní forma pachtu, která je neodvolatelná a uzavírá se obvykle na dlouhé časové období. Takže vy odezdáte vlastnická práva nebo propachtujete vlastnická práva, věc se stává, nepřestává být vaším vlastnictvím, ale připravíte se o ta disponibilní práva a může, což je jako děsně složitý příběh, ale z pohledu samospráv a státu je důležité, že se do takovýhle sítí a do takovýhle pronájmu dají dát peníze z kapitálově určených fondů. Je to prostě capex. Přesně tak. My právě se snažíme vyzkoumat to, abychom mohli tyto náklady účtovat jako investice, protože v tomhle tom není úplně z pohledu českého práva jasno. Je tam vymezení pojmu právě nájem a právo užití. Je to něco jako v podstatě věcné břemeno na tu konektivitu. Pokud zjistíme, že by to byla cesta, tak bychom tímto chtěli vytvořit opatření, které by mohlo pomoci připojením těch škol. Co se týče těch fondů na digitalizaci obecně, tak budeme dávat i peníze na digitalizaci firem, nejen výrobních firem, ale i firem, které poskytují služby. Co se týče vnitřní konektivity škol, tam se k tomu zavázalo, pokud se nemýlím, Ministerstvo pro místní rozvoj, takže to úplně za námi už tolik nejde. No, ale měl by s tím být také počítáno. My se budeme určitě snažit, aby tato věc šla do trhu a jenom třeba soutěžili ty zřizovatele těch škol. Takže vy, který máte kapacity, jak budete moct prodat ty kapacity pro zasíťování, to je velký úkol, který je vytesaný do kamene v evropské strategii. Zvýšit připojení škol a vybudovat fyzickou infrastrukturu tak, aby ta vysokorychlostní kapacita mohla sloužit. Přesně tak. Tak mám tady nějaké otázky. Dobrý den, kde najdu seznam nepřipojených obcí? Ptá se Tomáš Tyl. Seznam nepřipojených obcí budeme zveřejňovat, až teď budeme mít ta čerstvá data od ČTU, která bychom měli dostat, pokud se nemýlím, v květnu. Tak obratem to zveřejníme. Máme data z toho prvotního pilotního sběru, ale ty zatím nepublikujeme, protože, jak říkám, byl to jakoby pilotní sběr, který jsme chtěli mít jenom pro to ověření, že s tím máme zabývat. Takže čekejte zhruba v květnu, červnu, že by byla veřejná konzultace k těm nepřipojeným obcím, protože vy teďkon operátoři, investoři, to vyplňujete do dotazníků ČTU. A ten, který byl v té předběžné konzultaci, je veřejný? Já si myslím, že veřejný teď není, ale asi by nebyl problém ho poskytnout. Tak bychom to uvítali, aby ho rozeslal prostřednictvím výboru a by ho zveřejnil. Já mám pocit, že ale asociacím, že jsme ten seznam předávali. Já ho mám a chci ho? To je vtipný. Dobře. Kdybys byl tak hlasný, já poslal ještě jedno, já se podívám, jestli někam nezapad. Tak, děkuju. Tak, komentář zase o Tomáše Tyla. Často se stává, že optika je tam, protože ji vidí. Jo? Ty regionálové vědí, že tam optika je, protože ji prostě fyzicky nahmatají. Je na ní napsán SPT Telekom nebo CETIN. Přijede obchodník, pokecá a pak se neděje vůbec nic. Asi je to na úrovni, že tam je chránička, ale není
není jako ochota jí zafouknout, jo. Tam, jak jsem říkal, pokud to vykáže ten operátor, jakože už to tam má, tak s tím nic neuděláme, ale pokud to vykáže, že to tam nemá, tak může čerpat na to, aby to tam se zafouká dotáhnout. Záleží opravdu na těch datech. Mm-hmm. Tady v tom, protože my jako nemůžeme zasahovat úplně do obchodních politik jednotlivých operátorů a říkat jim, co mají a co nemají dělat. Takže když tam někdo infrastrukturu má formu jenom fyzické infrastruktury nezafouknuté, jak se může říct o dotační peníze na to, aby zprůchodnil tu trasu. Musel bych se teď vám přesně podívat, jak je definovaný ten sloupec ve sběru dat, ale mám za to, že tady to lze. To je dobrý dáreček pro Cetin. Teď, jako, jak říkám, musel bych teď vidět přesně, jak je formulovaná ta disponibilita těch předávacích bodů. Jo, to jako nechci teď úplně říkat, že to je tak nebo onak. Ale pokud to tam prostě ten operátor nevykáže, ve veřejné konzultaci se k tomu nikdo nepřihlásí, tak pro nás je to bílé místo. Infrastruktura uložená na konci 90. let už mnohdy je prostě nezafouknutelná nebo zafouknutelná s takovými náklady, že se s tou sítí nepočítá. Jak říkám, teď to nemám před sebou, ale myslím si, že tak, jak je to definovaný, ten sloupec, protože ty musíš mít v podstatě konektivitu až do peeringového centra a musí to být optika od zhora až dolů, čímž vlastně teď si asi i odpovídáme, protože tam se ptáme konkrétně na optiku. Jo, a pokud tam ta optika zafouknutá není, tak nevím, jak by to mohlo vykazovat. Je tam parametr, v té předběžné konzultaci byl parametr, anebo je zafouknutelná zředitelná služba do 6 měsíců. Tak tohle je... Tak tohle už je vyloženě na tom operátorovi, jak on se k tomu postaví, jestli to splňuje nebo ne. No, tak nejsem technik, tady v tom neumím to posoudit. Uplatníme ve veřejné konzultaci. Dobře, žádné další dotazy tady nemám. Podívám se na slajdu. Ani přes slajdu nic nepřišlo. Tak já bych ještě jenom, jestli můžu, všechny vyzval k tomu, aby se dotací nebáli. A pokud byste měli jakýkoliv dotazy, tak ministerstvo, protože náš odbor je otevřen jakékoliv konzultaci, využijte i svých asociací a pojďme se o tom bavit. A myslím si, že v dnešní době už to není nic nedosažitelného. Je pravda, že překvapující poměr těch dotací, které šly teďka v třetí, čtvrtý výzvě, dostali regionální operátoři a některý z nás prostě odmítají se zabývat dotačníma titulama. My si myslíme, že to je do velké míry škoda, protože někomu to jde, někomu to nejde. A v případě toho backhaulu, respektive ukládání přípojných sítí, si nemyslím, že tady platí ten protitlak složitosti projektu a nebezpečí nestihnutí té věci. Teď jsme zase na začátku, začíná to nové programové období, takže opravdu bude na tu realizaci mnohem víc času a je to jedna z posledních příležitostí mít ty dotace takhle investičně, protože pak už budou jenom finanční nástroje, různé jiné pobídky, které nebudou tak zajímavé. To je moje poslední otázka. Tohle kohezní období je pravděpodobně úplně poslední, ve kterém budou... Říkalo se to na začátku minulého taky, že to je to poslední. Člověk nikdy neví, ale dá se předpokládat, že pak opravdu už se bude odstupovat od těch přímých dotací. Budou spíš opravdu jenom ty finanční nástroje. My jako Česká republika se posouváme, máme už zde 3 druhy regionů, takže ty míry dotací se snižují, tak... Roste životní úroveň v porovnání s tím, co je ten střed Evropské unie, takže přicházejí i v podstatě blokace pro svých unijních pravidel pro i míru kofinancování ze strany evropských fondů. Dotahuje Středočeský kraj, Jihočeský kraj dotahuje, v podstatě dotahují Prahu a její z... Máme teď nově přesně tak ty takzvané ty přechodové regiony, my pracovně říkáme vlastně od D1 dolů, od D1 nahoru, tak jsou ty méně rozvinuté a tam nově teď bude v každém tom regionu jiná míra podpory, takže ta krása se může časem pomalu začít ztrácet. Teď, jak říkám, teď ještě pořád ta míra kofinancování je vysoká a bylo by škoda toho nevyužít. My jsme proto, abyste vy, kteří jste se rozhodli, že si přece jenom pro dotační peníze půjdete,
neudělali ty chyby, které se dělaly v té první a druhé výzvě, kdy na úplně, já se omlouvám, blboučkých pochybeních úplně v mandatorní části a kde nebyly například přiděleny projekty jenom proto, že žadatel nezveřejnil dokument v rejstříku pro zveřejnění dokumentů. A to nám bylo velmi líto, protože jinak ty projekty byly kvalitní a jsme s Petrem hledali nějaký legální způsob, jak je dostat zpátky na stůl, ale bohužel to v mnoha případech prostě nebylo možné, to proti pravidlům, který by schodili celou tu výzvu pod stůl, takže monitorovací výbor nepovolil, ale připravili jsme i dotační poradenství s firmou Innovation a jsme ochotní, schopní a hlavně ministerstvo průmyslu je ochotný a schopný vám v rámci své působnosti s těma konzultacemi pomáhat. Přesně tak. Tak děkuju za to, děkuju za tvůj čas. Děkuju za pozornost a všem přeju hezký den.